Asi se ptáte, jak jsem se sem dostal. Myslíte si, že je to obyčejný příběh alkoholika a feťáka? Mohlo by se zdát, ovšem zdání někdy klame. Pravdou je, že v tomhle blbým městě dříve nebylo fetu, který by neprošel mýma rukama, z kterého bych neměl tučnou provizi. Nežil jsem si špatně. Ovšem idylka to zas nebyla. Šla po mě šéfka protidrogového oddělení. Ne, že by měla takový smysl pro spravedlnost. Spíš by za moje dopadení a usvědčení měla tučný balík od mých konkurentů v branži. Její lidé byli elita, nejlepší z nejlepších. Ano? Dobře, pojďte dál. Dále. Dobrá práce. Takže, prosím. Tady je vaše zboží. Nikdo z mých lidí se neměl špatně. A tak co, tady jste si? Dobrý. Ovšem stále mi byli v patách a jednou mě dostali. Ty budeš ten hodný, já budu ten zlý. Dobrá. Tak co, můžeme začít? Ne, ještě ne, není tu i tam. Já ti kašu na právníka, ty bíjí třeba. Asi jste se svým zapletil, co? Rozmyslíte? Vyměnili jste si košili. I brava chyba, ale ten se prosvítej. Tak, teď budete mi mě zpívat. Jste hlukej, bez právníka vám neřeknu ani dát na rozřejmě. Ale řekneš. To bude, než zpíš váš právník. Pojďte, již vás očekáte. Takže, pane skladatel, ještě jedno. Odkud pochází vaše zboží? Já to vidím. Podle paragrafu 231 odstavec 4 můj klient na toto nemusí odpovídat. No, mám další příklad. Dodělejte to recept. Že si přejete něco? Ano, potřebuji si promluvit se svým právníkem o samotě. Dobrá.
Pojď se pojďte. Tady pro vás něco má, určitě vám to pomůže. Vy jste se k tomu dostal. To není podstatné. Takže děkuji. Hodně štěstí. Jo. Pánové, potřebují se vám ještě něco probrat. Bez svého klienta. Můžeme říct. Dobře, hned tam jdem. Co je? Máme jít na stanici. Díky, naschled. Naschled. Zdravím. Tak tady máte těch 300 gramů, jak zněla dohoda. Dobré. Díky. Ale to jsou peníze. Policie! Sakra! Na zem! Na zem! Dobrý den. Dobrý
vám říct, že jste mě nepotěšili. Ale tak víte, prostě já tak. Všechno to byla jeho chyba. No, samozřejmě, že ne, jeho chyba to byla také. Jo, jeho vaše chyba. Obou chyba to byla. Mm-hmm. Máte vypověď. To se nemyslíte vážně? Okamžitě. Oba? Oba. Dejte mi vaše oznaky a zbraně. Ty. Bohem, už hodně dní nechci vidět. Fabry. Fabry. Dvakrát. Pro každého. Nechápu, jak nás mohla vyhodit. Nechápeš? Zastřelil si nevinného člověka. Tak když tam tak blbě stál. Hoši, nechci nic říkat, ale abyste jít domů. No. Když už jdem. Naschle. Naschle. Ale peněz bylo málo a na můj způsob života to nestačilo. A tak jsem skončil tady. Ovšem i na takovém místě se najdou věci, které člověka potěší.